Dobrý den, vážení přátelé. Dnes je opět pondělí a tak vás vítám u pořadu nad dopisy posluchačů s interakcí. No a na začátek hned mám pro vás jednu nemilou zprávu. Vzhledem k tomu, že se nám tady ve studiu Beta začínal kazit mixážní pult, možná jste slyšeli některým z vysílání minulým týdnu takové praskání, tak jsme museli přistoupit k tomu, že jsme museli zakoupit nový mixážní pult. Ten mixážní pult je modernější, je o něco lepší, ale vloudila se chybička. Tento mixážní pult vůbec nemá výstup na telefon. To znamená, že telefonovat přímo do studia přes mixážní pult, aby to šlo přímo do vysílání, jaksi nelze. A tak to budeme řešit tím způsobem, že ty telefony budu brát, samozřejmě telefon se známým číslem 731 720 756, nechám ho na hlas a budu to brát přes mikrofon, přes vysílací mikrofon. Samozřejmě ta úroveň toho hlasového projevu z těch telefonů nebude taková, na jakou jste zvyklí. Je potřeba vyrobit takové zařízení speciální, které by umožňovalo potom v tom mixážním pultu vytáhnout ten telefon, udělat to zařízení nové, které se tam připojí, ale to bude trvat minimálně týden, pokud to všechno bude dobře, protože technik, který nám to bude vyrábět, tak může jenom v sobotu. My jsme ten mixážní pult, nový mixážní pult, dělali v sobotu, že to je hrozně složité, pro mě to je naprosto věc z jiné planety, takže jsem tady byl jenom kruce a podával jsem všechny možné věci a takovýhle, no a pak jsme to zkoušeli, tak jsme to dělali v sobotu až do 11:30 v noci. No, samozřejmě v neděli jsme vysílali včera a vysílání fungovalo. Takže jediný problém je s tím telefonováním. Takže budu raději, když byste mi na místo to... Takhle ty telefony se brát samozřejmě mohou, ale přece jenom bude lepší, když budete psát SMSky, které já potom budu číst. Nevím, jak to bude slyšet v tom rádiu, pokud to budu dávat s hlasitým odposlechem přes mikrofon. Takže tento týden by se to muselo asi vydržet. Tak. A teď tady mám pro vás, kteří bydlíte nebo jste poblíž Ostravy nebo toho ostravského nebo severoostravského rázovitého kraje, tak tady mám pozvánku na besedu, přednášku a besedu na téma voda v rukou měst nebo koncernů, zisky nebo čistá voda. Ta přednáška je v sobotu 9. února od 15 hodin v restauraci Spolek v Nádražní ulici v Ostravě a přednáší inženýr Radek Novotný, který je známý s tím, že bojuje o to, aby se opět dostala voda do rukou státu, tedy nás všech. Poslala mi pozvánku paní Janka Šiketová a hlavně tu akci pořádá pan Milan, který momentálně je mimo Českou republiku. Takže jenom přečtu, co tady paní Janka píše. Naše skupina se snaží každý měsíc uspořádat nějakou akci, a to nejen pro nás, posluchače Svobodného rádia, ale i pro ostatní občany. Takže pokud by vám to v sobotu vyšlo, budete vítáni a určitě se dovíte něco nového o tom, jak vypadají soudy a jak vypadá snaha pana inženýra Novotného za dostání vody zpět do českých rukou. Mezi námi řečeno, je to strašné svinstvo.
Řada měst po 90. roku se zprivatizovala ta voda. Řada měst dostala akcie těch privatizovaných společností. A protože s tím neuměli nakládat, tak ty akcie prodali, nebo prodala ta města a obce za pakatel. A tím se stalo, že se česká voda dostala do rukou francouzské firmy Veolia. Ale ono to s tou firmou Veolia je trošku složitější. Ono je sice ta Veolia registrovaná ve Francii, konkrétně v Paříži, ale jsou tam nějaké nesrovnalosti, jsou tam izraelští vlastníci, jsou tam vlastníci ještě další, takže je to tak sválně udělané, tak složité, že vůbec neví Česká republika, nevíme my, kdo to platíme, především my, kdo to platíme, tu nehoráznou cenu za vodu a zase se od letošního roku zdražila, tak nevíme, komu ty naše peníze jdou. Ale co je největší svinstvo na celé této akci, a je to svinstvo non plus ultra, takže tato firma, a není samotná firma Veolia, jsou i jiné nadnárodní firmy, které si koupily českou vodu, tak to největší svinstvo je v tom, že ty řady, vodovodní řady, které nejvíc trpí, například mrazy a tak dále, nebo stářím a poruchovostí, takže ty nechali na těch obcích, na České republice. Oni jenom prodávají naši českou vodu, která se čerpá z naší České republiky a za veliké peníze ji prodávají nám, Čechům. A to je to svinstvo. Oni totiž bohatnou na naší vodě. A vždycky v historii platilo, že voda je majetkem těch, kteří ji mají na svém území. To, co se stalo po 90. roce, byl jeden z velkých zločinů novodobé šlechty, novodobé elity v České republice. A nejenom v České republice, ale i ve všech východních státech. A tyto elity to za pakatel a za samozřejmě osobního zisku prodali zahraničním firmám a my to všechno platíme jako mourovatí. Takže to všechno a daleko víc podrobností se dozvíte od pana inženýra Novotného, který se tím zabývá dlouhodobě. Tak, tady mám další dotaz. Ještě jednu věc bych vám tady prosím chtěl říct, no ale to až po tom dotazu. Tak já si sem dám telefon, aby ho viděl. Kdybyste náhodou někdo psal SMSky nebo něco tak z dotazy. Tady mi Josef ze severních Čech napsal dotaz. A je to závažný dotaz, ke kterému bych se chtěl vyjádřit potom jako víc. Dobrý den, zdravím vás, pane Kapale, a mám pro vás jeden velice závažný dotaz. Z dnešních odpoledních zpráv jsem se dozvěděl, že naše současná vláda podpořila samozvoleného budoucího prezidenta Venezuely, Guaidó se jmenuje, a to na návrh našeho ministra zahraničních věcí Petříčka. Můžeme tak očekávat to, co se nepodařilo v Sýrii, že se bude opakovat nyní v Latinské Americe nebo v latinskoamerické zemi. Stejný scénář, jako byl Irák, Libie, Egypt a jiné státy, které měly hlavně nerostné bohatství. Prosil bych, zda byste se mohl optat pana Kobzy, kdo toto svinstvo podpořil a jaký názor má on a jeho hnutí SPD. Velice vám děkuji předem a budu opět sledovat váš pořad s hostem. Samozřejmě s Jiřím Kobzou bude pořad dnes od 19 hodin a já nejdřív k tomuto řeknu stanovisko moje vlastní. To, co udělala naše vláda na návrh pana Petříčka, který je opravdu poskokem a slouhou Evropské komise, jak vyšitý. Já se domnívám, že kdyby tam byl ten zločinec v poche, tak by to bylo naprosto stejné. Ten Petříček dělá stejná svinstva. A naše vláda to též. Musíme si uvědomit jednu věc. Za prvé, prezident Venezuely Maduro byl zvolen v roce 2013 legitimně a v roce 2017 byl zvolen, nebo 18 byl zvolen opět legitimně.
Tam se stala věc, že tam samozřejmě podle starého scénáře páté kolony si Spojené státy zaplatili tuto pátou kolonu podobně jako pátou kolonu v Kyjevě v roce 2013, kde to Američany stálo 5 miliard dolarů a snaží se udělat přesně to, co se povedlo na té Ukrajině. To znamená odstranit legálně a legitimně zvoleného prezidenta, protože jim nejde pod fousy. Co se týče Kyjeva a prezidenta Janukoviče, tak to bylo proto, že Ukrajina požádala o přístupové rozhovory před vstupem do Evropské unie a ty přístupové podmínky byly pro Ukrajinu a především pro její lid tak ponižující, tak nevýhodné, že prezident Janukovič tyto podmínky odmítl s tím, že samozřejmě oni rádi budou pokračovat v tomhletom jednání, ke změní ve prospěch Ukrajiny, anebo aspoň, aby byl vyrovnané. No a to se samozřejmě Evropské komisi, která je zase slouhou a poskokem především bankéřů, Rothschildu, Rockefelleru a dalších, ale i celých Spojených států, které si uzurpují celý svět. No a tak za 5 miliard dolarů udělali Majdán, zemřelo tam spousta lidí, například tam upálili ty šílenci nevinné lidi v zamčeném baráku v Oděse. A něco podobného, stejný scénář se děje ve Venezuele. A to jenom proto, že Spojené státy a jejich noschledi chtějí vydrancovat nerostné bohatství Venezuely. Jak známo, Venezuela má největší zásoby ropy na světě, větší než Saudská Arábie. Jsou tam velice významné diamantové doly, mají tam litium, mimochodem o něco méně než my, ale přece jenom dostatečné množství. Mají tam další nerostné bohatství, vzácné nerostné bohatství, včetně molybdenu, který je málo kde na světě. A toto nerostné bohatství chtějí Američané sežrat a sebrat. To znamená, že tam zase nasadili podobného zrádce venezuelského lidu, jako byl Porošenko, a chtějí, aby se tam ujal vlády, která tam samozřejmě vydrancuje tuhletu zemi. Podobně jako to bylo v Libii. Libie byla jedna z nejšťastnějších zemí na světě, kde se velice dobře žilo. No a jak to s ní dopadlo, jak to dopadlo s Kadáfím, víme. Podobně to teď chtějí udělat ve Venezuele. A já se obávám, že pokud by se tam opravdu razantně proti Američanům nepostavili velmoci, jako je Ruská federace a Čína, takže Venezuele nic nepomůže. Oni tam totiž jsou lidé, kteří tvrdí, no tak vidíte, jak to vypadá ve Venezuele, když tam vládnou socialisti. Prosím vás, to jsou nesmysly. Stejné nesmysly, jako že v Číně vládne komunistická strana podle komunistické doktríny. V Číně je kapitalismus takového ražení, že kdyby byl takový kapitalismus, jako je v Číně, tak bychom se z toho tady zbláznili asi. Protože tam ten izmus, tedy komunismus, to značí jenom jednu úzkou vládnoucí skupinu, partaj. Oni si tam ponechali vedoucí úlohu komunistické strany Číny, ale jinak se tam dělá politika čistě kapitalistická. Působí tam velmi mnoho čínských koncernů, který pohltili i ty ostatní, třeba i americké, například Huawei. A proto je teďka ten bordel kvůli tomu Huawei, protože oni chtějí ovládnout komunikační systém na světě tím systémem 5G. To je pátá generace, systémová komunikace páté generace. A podobně to je i té Venezuele. A co se tam stalo? Tam ten Guaidó, kterého zvolili oblbnutí lidi do parlamentu, tak ten
prohlásil, že nesouhlasí s politickou situací a poradil všem svým straníkům, aby bojkotovali prezidentské volby, aby tam k ním nechodili. On, že se jich nezúčastní, protože věděl, že by nebyl zvolen. A taky se jich nezúčastnil. No a 61,4% lidí, kteří přišli ve Venezuele k volbám v roce 2018, zvolili stávajícího prezidenta Nicolase Maduru, který se samozřejmě brání tomu, aby se nechal sežrat a vydrancovat Američany. Přitom Venezuela byla jedním z nejšťastnějších také států světa a navíc měla americko-venezuelská společnost měla největší práva na těžbu ropy, protože Venezuela ji prodávala do Ameriky, takže si udělala státní Venezuelsko a americkou spolupráci, tam už byla nadnárodní korporace. Samozřejmě investice šly na, třeba na ty doly těch nerostných bohatství, taky z těch nadnárodních korporací a především těch Spojených států. Totéž platilo ve Venezuele o zemědělství. Zemědělství tam ovládly nadnárodní korporace v područí firmy Monsanto, která samozřejmě to ovládla tím způsobem, že tyto korporace přebírali geneticky modifikované semena tak, že ty rostliny nevyplodily žádné další semena. To znamená, že se museli kupovat od Monsanta stále každý rok nové a nové. Bylo tam velká spousta malých rolníků, malých farem, které ale byly odkázány taky na to Monsanto, protože zkrátka se tam na jiné přírodní a přirozené semena nedovážely. No a jakmile se Spojené státy rozhodly, že vydrancují Venezuelu a začali scénář podobný Majdanu kyjevskému i v Caracasu, tak tyto koncerny přestaly dodávat jak svým pobočkám, tak i těm ohromnému množství těch drobných rolníků jakákoliv semena. To znamená, že oni tam nemají čím zasít. Oni tam nemají co zasít. Oni nemají tím pádem co sklízet a vyrábět potraviny. Navíc ukradli v anglických bankách, především Bank of England, venezuelské zlato, které si tam venezuelská vláda uschovala. Oni ho ukradli, nedají ho tam. Zmrazili jim zahraniční konta, to jsou peníze Venezuely. A tímto způsobem v podstatě Američané zlikvidovali celé hospodářství Venezuely. A teď tento zaprodanec Spojených států, Gaudio, tak ten se prohlásil prezidentem. Já vám to, vážení, řeknu, jak by to vypadalo třeba u nás. V poslední přímé volbě prezidenta se do druhého kola dostal i pan Jiří Drahoš. A teď tento pan Jiří Drahoš by uznal, nebo jeho tým, protože on sám není schopen něco sám vyprodukovat, to jsme viděli všichni, ale jeho tým, kdyby řekl, my stejně nevyhrajeme, tak to uděláme jinak. Všem svým příznivcům řekneme, já odstupuji z voleb a nechoďte volit. Nechoďte volit mě. Protože ta druhá strana by Zemana volila stejně. No a protože by Zeman, prezident Zeman, nedostal 100% hlasů, 100% oprávněných voličů, tak by pan Drahoš řekl, prezident Zeman nebyl zvolen všech celým národem, protože většina těch občanů nebyla u voleb. Když si to vememe, tak prezidenta Zemana zvolilo zhruba asi jenom 37% občanů republiky. Někteří nebyli ve voleb, 40% nebylo u voleb, nebo 34% nebylo u voleb. A ještě dostal dost hlasů Drahoš. A Drahoš by se prohlásil prezidentem, aniž by byl zvolen. Toto se stalo ve Venezuele. A samozřejmě jsou státy Brazílie a mnohé další státy, které
neuznali toho samozvaného prezidenta Guaidó, ale uznali řádně a legitimně zvoleného prezidenta Maduru. A naše vláda? Vzpomeňte si jenom, kdo pak byl první na světě, kdo uznal nezákonně vzniklý stát Kosovo. Zločince, který obchodoval se zavražděnými, teda orgány, tělesnými orgány ze zavražděných lidí, Tači. Ten se taky prohlásil prezidentem nezákonně. Dodnes tam neproběhlo referendum, dodnes tam jsou prováděny čistky a genocida etnických Srbů. A my jsme byli naším ministrem zahraničí, tehdejším Schwarzenbergem, prvním státem na světě, který Kosovo uznal. A podobně, protože to chtěli Američani, samozřejmě. A podobně jsme postupovali i tentokrát. Ten dotaz na pana Jiřího Kobzu, já ho teda přednesu, ale prosím pěkně, parlament, sněmovna s tímto rozhodnutím vlády nemá vůbec nic co dočinění. Toto je rozhodnutí vlády a vláda má určité pravomoci, které nemusí být posvěceny rozhodnutím usnesením sněmovny. Toto je jeden z nich, protože se nejedná o zákon, jedná se o akt mezinárodní politiky státu a to má v kompetenci vláda. Aspoň vidíte, koho si český národ do svého vedení státu zvolil. Já se obávám, že ani Jiří Kobza nebude vědět, jak hlasovala vláda, jestli o tom vůbec hlasovala. Nicméně podívejme se, kdo tam je. ANO, sociální demokraté, jsou ve vládě menšinové a podporují nebo podpořili ji komunisté. Ale ani komunisté o tomto nerozhodovali, protože to se nerozhodovalo v rámci koalice. Toto se rozhodovalo pouze v rámci stávající vlády. Tedy pět ministrů sociální demokracie a zbytek, já nevím, jestli jich tam je, kolik jich tam je, kolik máme ministerstev, člověk už to ani nestačí sledovat, ale většinu tam má ANO. A tato vláda uznala samozvaného, nikým nezvoleného prezidenta jenom proto, že si to přáli Spojené státy a my jsme takoví poskoci, aspoň naše vláda Spojených států, že ani v tomto si nedokážeme udržet normální zdravý rozum. Bohužel. Takže to bylo o té Venezuele. Tak další věc, kterou jsem se s vámi chtěl tady podělit a problém, tak prosím vás, stále nám chodí žádosti o kontakty. Nechtějte to na nás. My nejsme seznamovací kancelář. Nejsme ani, já nevím, jak bych to, informační centrum. My nemůžeme schánět adresy nebo získávat adresy a posílat je někomu, kdo si tam píšete. Můžeme to udělat ve výjimečných případech, ale nebudeme to dělat normálně a nebudeme to dělat normálně, protože bychom se museli spojovat s těmi dotyčnými, vyžádat si jejich souhlas a teprve pak je předávat ty adresy. Tak to na nás nechtějte, pro Boha. Proč o tom hovořím? Protože mi tady psal minulý týden kamionák Václav, že má kamaráda, který jezdí kamionem ve Spojených státech a že by se rád seznámil s paní, co poslouchá Svobodné rádio. Ježíši Kriste, jak my to asi máme dělat? Schánět adresy, telefony nebo já nevím co? Prosím vás, nechtějte to na nás, nebudeme to dělat. Nemáme na to kapacity, nemáme na to čas a popravdě řečeno nemáme na to chuť. Protože se to, zkuste si napsat do nějakého jiného rádia, do jakéhokoliv, nebo televize, ani vám neodpoví. Takže prosím vás, nechtějte na nás kontakty, protože my ty kontakty nebudeme předávat. Není to naše práce a je to
proti našemu přesvědčení. Tak to je další věc. A teď na to navazuje. Ozval se nám zase jeden člověk z Brna, jméno si nepamatuju, který dostal telefon, a tady jsme u toho, proč to dělat nechceme, který dostal telefon od jednoho našeho posluchače. Obrátili se na mě, nemůžete vyhnal. A člověk se obrátil na nás, konkrétně na Martina Dukáta, s tím, že by chtěl si založit rádio a že my jsme povinni mu dát informace, jak se to dělá. My nejsme povinni vůbec nic. Navíc, každý, kdo něco podobného dělá, ví, že nejdůležitější je know-how. Je to přeložené do češtiny vědět, jak na to. A toto vědět, jak na to, přece nebudeme dávat komukoliv jinému. Nám taky nikdo neřekl, jak se to dělá. My jsme se to museli naučit a museli jsme si to zjistit a museli jsme si to zaplatit. Zkrátka a dobře, tohoto člověka jsme odmítli, vcelku pochopitelně, načež nás začal bombardovat nesmysly s tylem. Vy jste svobodné rádio a vy jste povinni mi dát všechny informace, které požadují, a ta já nevím, co ještě, nejsme povinni vůbec nic, prosím vás. My jsme svobodné rádio proto, že tady má každý svobodnou možnost se vyjádřit. Ale my máme zase svobodnou možnost s tím, s čím nesouhlasíme přímo bytostně, tak máme svobodnou možnost a volbu to odmítnout. To je ta svoboda. A zase uvedu příklad. Jsou lidé, se kterými bych nešel na kafe. Například s panem Kalouskem. A nebo s jeho nohsledy a obdivovateli. Ten člověk si sežene naše veřejně dostupné místo, číslo do rádia, zavolá a začne celý jakýkoliv pořad rozbíjet se, hádat, zbytečné diskuze a tak dále. On má svobodnou volbu sem zavolat k nám do rádia. A my máme povinnost se s ním dohadovat, když bychom s ním ani vůbec slovo nestratili. Nikoliv. My máme za stejnou svobodnou volbu jako on ten jeho telefon nevzít, a protože neznáme ta čísla, tak ho zkrátka vypnout. Funguje to tak ve všech rádích. A navíc, my tady máme přímé přenosy s tím, že samozřejmě je tam to Evin, a znova to musím opakovat, v každém vysílání je zpoždění až přes půl minuty. Je to u všech elektronických médií, u rádií, u televizí, u všech. A je jedno, jestli se to vysílá po internetu anebo éterem. To zpoždění tam zkrátka je. A my nemůžeme dělat to, co se děje třeba v Českém rozhlase nebo v České televizi. Tam se to dělá tak, že ti lidé zavolají přímo do toho vysílání, ale ono to do toho vysílání jde se zpožděním minuty až minuty a půl. A je to proto, že tam jsou lidi, kteří jsou placeni jenom za to, že zjistí, jaký ten dotaz, jaký je, jestli to není něco, co se nehodí, nebo jestli to nejsou sprosťárny a nebo rasismus a takové. A pokud to takové je, tak ho tam nedají. Ani se to neobjeví v tom vysílání, to my tady nemáme. My zkrátka ten telefonát vememe a pak teprve to musíme řešit v éteru. Takže to jsou problémy, kterými se potýkáme. Nejenom problémy, co se týče techniky, protože říkám, tam ten starý začal praskat, začal odcházet, protože ono to jede to spoustu hodin a ty spoje začínají být špatné a přerušuje se to a tak dále. Takže se musí koupit nový. No a s tím jsou samozřejmě spojené problémy. Takže pokud by někdo se další objevil, kdo by chtěl využít nás, aby se prezentoval a vydělával na nás, tak máte smůlu, prosím. My nikomu nic jako v podstatě nezávidíme.
Každý ať si dělá, co umí a co dokáže. Každý ať se prezentuje, jakým způsobem chce, je to jeho právo. Zatím ještě tady můžeme svobodně mluvit v této republice. Ale není naše povinnost a nikdy nebyla, že bychom museli předávat své znalosti a své technické záležitosti a já nevím, všechno možný někomu jinému. No to určitě ne. A pokud se to stane, tak bych vám přál slyšet, když mi to Martin Dukát četl, tak jsem jenom nevěřícně kroutil hlavou, jak ten člověk sprostě nadával. Tak takový lidé mají smůlu. Já se podívám na SMSky. Tak vydržte chvíličku, už to bude. Jo, tady mi přišly 3 SMSky od Jendy. Sopavý. Vladimír, moc zdravím. V komentovaných zprávách ze Soňou jste se bavili o Venezuele a Chávezovi a Madurovi prezidentech. Pan Větvička vyjádřil, že nebyli dobří. Jan, já myslím, že v tomto bodě neměl pravdu. Kdyby se do toho nemontovali Američané, tak to mohlo být jiné. Já prezidentovi Madurovi fandím, ale mám obavy Jenda. Teď si se k tomu vyjádřil, jak to tam bylo a je to hrozné, že takzvaná vláda České republiky s tím vším souhlasí a chovají se jako satelit USA další. Ani se tomu nedivím, Jan. Takže to byly jen 3 SMSky od Jendy z Opavy a v podstatě jsem se k tomu to, a co, teď ještě k panu Větvičkovi. Pan Větvička je velice moudrý člověk, zcestovalý člověk a má na určité věci své specifické názory. Má na to právo. Každý má právo na to vyjádřit svůj názor. Já už v tom pořadu s panem Větvičkou jsem říkal, že mám jiné informace, že mám jiný pohled na věci, které se, nebo záležitosti, které se týkají Venezuely. Já se nedomnívám, že Venezuela by byla neuralgickým bodem světové politiky. V podstatě je to jenom jeden z dalších nerostně bohatých států, které Spojené státy schramstnou a vyplundrují. Všichni, kdo máte chuť, tak v našem archivu si můžete najít po několik pořadů, myslím, že byly 3 dokonce ty pořady, které měly název 200 let americké agrese nebo amerických agresí. Od počátku vzniku Spojených států, velmi brzo po jejich vzniku, začala i jejich agrese do jiných států. Lze říci, že Spojené státy po dobu celé své existence, kromě svých vlastních nesporných v podstatě výdobytků a úspěchů, což jim nikdo nebere, ale především tyly z vydrancování dalších a dalších států. Bylo to, vemte si jenom takový příklad. Bylo to po válce a v Řecku byly volby a měli tam největší preference levicově orientované strany, tedy proti kapitalismu, strany proti kapitalismu. A co udělali Spojené státy? Naprosto klidně, aniž by cokoliv kdokoliv řekl. Poslali tam své námořní pěšáky, ty obsadili a lodě válečné do řeckých přístavů. Ti pěšáci obsadili volební místnosti a zkrátka sebrali všem lidem volební lístky, takže se museli volit jenom ti lidé. Ti lidé museli tam naházet ty, které nechtěli. Z tohoto důvodu sem do České republiky nebo tehdejšího Československa přišlo velmi mnoho Řeků, kteří utíkali před tím, co se tam dělo. Tam jim šlo o život. A ti Řekové tady žijí a jejich potomci samozřejmě tady žijí u nás. A nikomu tady nevadili. Takže i to se dělo, prosím pěkně, to se dělo v rámci americké expanze. A děje se to pořád. A dokud se svět jako jeden muž nepostaví proti tomu té americké, řekl bych, drancovací politice, je to politika dělových člunů, se tomu říkalo za minulého století, kdy se především, anebo před minulého století, kdy se především Britové dostávali k moci
pomocí armády dělových člunů, tak samozřejmě, pokud se jim nepostaví celý svět, tak se ten svět nezmění. A je mi líto venezuelských lidí, venezuelských občanů, protože se obávám, že Venezuele už pomoci není. Tak tady jsem dostal, pamatujete si ještě na demonstrace proti prezidentu Zemanovi a proti Babišovi? Víte, premiér Babiš není dobrý premiér. Řekl bych, že je to premiér, který nám jeden z nejhorších, kterého jsme tady měli. S jedinou výjimkou, a tou výjimkou byl premiér Sobotka. On i ten Topolánek, který dělal strašné kraviny, ale i ten Topolánek měl zájem na tom, aby Česká republika jako celek jakž tak fungovala. Babišovi je to naprosto jedno. Ten k nám nic necítí. A teď si vemte, že tito byli tam v těch protestech v tom listopadu. Určitě si pamatujete, že tam bylo to hnutí nebo spolek Milion chvílek pro demokracii. To je další takové svinstvo, které je placené Sorošem a podobnými. Protože kdyby ten spolek Milion chvílek neměl peníze ze zahraničí, tak kde by měl peníze na to, aby tam postavil, a to stojí velké peníze, a stojí, to se, když si zaregistrujete náměstí, třeba Václavák na demonstraci, tak to nestojí peníze nic. Ale jakmile tam postavíte tribunu, tak ten pronájem už je sakra drahý. Tím se ten establishment brání, aby se tam nedělali tolik těch demonstrací. A jak je možné, že těch Milion chmilek obsadili tři nejvýznamnější náměstí v metropole, tady Prahy, jo? Teďka vemte si jenom, kolik stojí jeden list kancelářského papíru a vemte si, kolik stojí barevný, třeba červený, ten je dražší. A teď jich musíte vytisknout tisíce a musíte tam napsat demisi. To stojí taky peníze. A teď to byly, nejdřív to byly červené karty, teď to byly bílé papíry s názvem demise. Takže kdo tohle to všechno dělá? Podle toho, tak Milion chvílek byli tři studentíci. Mikuláš Minář, ten studuje tři obory na dvou školách, filozofii, bohemistiku a teologii. Potom to byl jakýsi Benjamin Roll, ten studoval, nebo studuje snad ještě evangelickou teologii na univerzitě. A Jiří Jakub Zévl, student sociální geografie na Přírodovědské fakultě se zaměřením na studia urbanistiky. Také básník, jak sám hrdě po sobě říká, publikovaný básník, asi jsou to opravdu vynikající lidé, když tohle to všechno dokážou zaplatit. A teď se podívejme na ty dva ohromné aktivisty, statečné lidi, kteří vyhodili tu kytku od premiéra a od Okamury do koše. Ten člověk se jmenoval Otakar van Gemund. Tak ten reprezentoval spolek Kaputin. A je to nizozemský občan původem z Ukrajiny. Je to Ukrajinec, který získal občanství nizozemské. Ta Pipina, vedle něj ta aktivista Vladěna Klikarová, ta zastupovala jakousi skupinu rebelové, ale je to taky Ukrajinka. A co tyhle lidi všechno spojuje? Mají samozřejmě formu zapsaného spolku. Konec konců těch spolků je zapsaných hodně. Zároveň jsou to facebookové skupiny nebo komodity. A jsou aktivní jenom příležitostně. A to si všimněte, prosím. Když je to potřeba, proč se teď Milion chvílek neozývá proti nějakým nepravostem? No, protože to nedostanou rozkaz. Pan Sereš je nechává v klidu. Ale
kdykoliv je potřeba a je žádoucí vyvolat rozruch, dostanou, já neříkám osobně od pana George Sereše, to zase ne, ale uvědomte si, že to je organizace, která má posloupnost. To znamená, jako tady jako státní správa, to je to též. Máte ministerstvo, toho nezná skoro nikdo, kdo tam pracuje, nikdo. Pak jsou kraje, ty zná taky málo kdo lidí, ti úředníky. Pak jsou okresy, no ty taky nikdo nezná. Oni už jsou zrušeni, ale funguje tam spousta správních organizací okresních. A pak jsou města. A těch úředníků na těch měst už zná každý víc, protože se s nimi denně setkávají. Takhle funguje i organizace George Sereše. A vůbec organizace založené světovým řádem, tedy těmi bankéři. Tak. Vemte si, že ten spolek Kaputiny je už několik let zaregistrován a vůbec nikde se neozýval. Vůbec nikde nebyl vidět. Až se vynořil ze spánku před 4 lety, když 8. října spolu s budoucím prezidentským kandidátem Hilšerem se obnažili na zasedání vlády. Určitě si tu fotku pamatujete. 17. listopadu 2014 byl pan Otakar van Gmunda zatčen, když chtěl protestně se obnažovat na Albertově. Hilšer byl zatčen 17. listopadu 2014, když se chtěl zase obnažovat na Albertově, když tam byl a měl tam prezident Zeman projev. A zase se z ilegality v podstatě vynořil pan Hilšer, když byla druhá inaugurace prezidenta Miloše Zemana. A jak to všechno dopadlo? Debilní lidi ho zvolili do Senátu. A člověk si jenom musí opakovat s mistrem Janem Husem: o, ty svatá prostoto. Já nechápu, že ty lidé ho volí. A ten spolek Milion chvilek taky, ten stojí za všemi těmi demonstracemi proti establishmentu a proti Zemanovi. Takže to je jasné. A teď si vezmeme ještě, a to jste určitě taky viděli, že na těch akcích organizovaných Milionem chvílek, tak byly hodně anglické nápisy. No samozřejmě, protože tady jsou profesionální demonstranti. Ti jsou vození a placeni za to, aby demonstrovali. Tu třeba v Belgii proti sjezdu Mezinárodního měnového fondu, tam jsou bordelie díky jim u G20, nebo jako tady v Bratislavě, když bylo potřeba schodit vládu premiéra Fica, což nakonec ho stálo premiérské křeslo. A premiér Fico je teď tak znechucen, že chce odejít z politiky a stát se ústavním soudcem Slovenské republiky. Takže už se to nebere. Teď je nová, prosím, pěkně nová, řekl bych, strategie. Ty neziskovky, které už si získali mezi národem českým, tak špatné jméno, jsou, říkám, politické neziskovky. Nemluvím o neziskovkách, kterých je tady 10 000 a třeba se starají o starší lidi nebo o nemocné děti, nebo, ale i neziskovka je v podstatě každý spolek, který vznikl za účelem nezískávání zisku, ale za něco, aby něco mohli dělat. Třeba rybáři, to jsou taky neziskovka, nebo zahrádkáři, baráčníci, nebo třeba výtvarníci, to všechno dneska musí být neziskovej, zapsaný neziskový spolek. Ale většina těch politických neziskovek, který za to berou ohromný peníze i z našeho rozpočtu na příští rok mimochodem, je to 15 miliard korun ze státního rozpočtu na různé tyhle ty neziskovky. Mezi nimi dostanou peníze i 267 romských
organizací. Včetně Romského rádia, když jsem se na to podíval, tak tam bylo 5 lidí, ale dostávají 1,5 milionu ročně dotace ze státního rozpočtu. Takže tady to jasně vidíme. A teďka se to dělá trošku jinak. Už to nedělají neziskovky, ale dělají to takzvané skupiny anebo facebookové komunity, nebo založí si na Facebooku něco. Jo, to jsou lidé, kteří, ale oni toho využívají i lidi, kteří jsou vlastenecky zaměření. Takže to taky dělají. Vemte si jenom, že na Facebooku existuje několik, já tomu říkám, pseudovlastenecké skupiny, ale který se hlásí k vlastenectví a aspoň hlásají to, že by měla Česká republika být svobodná, tak taky si zakládají facebookové skupiny a uvádějí to jako oficialitu. A přitom ta facebooková skupina, já nevím, která tam jich je strašná spousta, tak nemá podle právního řádu žádný statut oficiality. Jo, je to jenom pár lidí, kteří se dali do nějaké skupiny s nějakým názvem. Ale oni se o to opírají. Oni na to právě řeší, že vystupují jakoby oficiálně. Jo? A na druhou stranu všechny tyto facebookové skupiny, a o to jim jde především, tak mají uvedeny i účty, aby se jim platilo. Uvedu jednoho aktivistu, který prohlásil, kdyby mi 1000 lidí dalo 1000 korun na můj účet, tak je to nezabije. A já budu mít 1,000,000 a nebudu muset chodit do práce a budu moci jezdit po republice a zdvíhat národ pro vlastenectví. Pěkný kšeft, že jo? Za 1,000,000 korun ročně. Sakra. Takže v podstatě takhle to funguje s těmi demonstracemi, které se tady u nás dějí. A je zajímavé, že je tam ještě jeden fakt. Zatímco vlastenecké skupiny, a jsou mezi nimi opravdu lidi, kteří jsou vlastenci, tak tam těch lidí na té demonstraci, kteří tam jdou samozřejmě o své vůli, tak je tam málo. Tak na těle těch protizemanovských a protibabišovských demonstracích tam jsou tisíce lidí, protože jsou zaplacené. Protože se prokázalo, a já sám jsem hovořil se dvěma lidmi, kteří dostali zaplaceno, aby byli 4 nebo 5 hodin přítomní na uhradu, když se demonstrovalo proti Zemanovi. Dostal za to 500 korun. Za každou tu demonstraci. Takže tohleto, správně to nazval jeden náš posluchač, že jsou to bílí koně naší republiky. Tak, máme tady další SMSky, já se na to podívám. Dobrý den, pane Kapal, jaký máte, prosím, názor na odsouzení důchodce pana Baldy za terorismus? Posluchač Miloš z Brna. Pane Miloši z Brna, pan 70-letý důchodce, pan Balda, je člověk, který chtěl vzbudit rozruch, aby se národ vzpamatoval a aby začal brát nebezpečí islamizace vážně. Je to taková lehčí forma sebeobětování. Smůla byla, že on hrál na harmoniku při některém z předvolebních mítingů SPD a tak ho házejí jako teroristu do jednoho pytle s SPD. Já se osobně domnívám, takhle to řeknu, já bych nikdy neschodil strom na žádnou trať, protože tento čin je obecné ohrožení. Kdyby ten vlak do toho v plné rychlosti narazil, tak by mohli být mrtví. A to by ani pan Balda nechtěl. Na druhou stranu si uvědomte, on byl rok ve vyšetřovací vazbě. Oni ho tam drželi rok, jako teroristu. A přitom všichni dobře věděli, že to žádný terorismus nebyl. Že to byl jenom
velmi nevhodně zvolený způsob protestu. Takže můj názor na to odsouzení, to odsouzení je tvrdé, tvrdé, ale musíme si uvědomit ještě jednu věc, vážení. To je precedens. Oni ho museli odsoudit asi na 3 nebo 4 roky na tvrdo, aby ti ostatní, kteří by podobnými činy, ne obecným ohroženým, ale žádným jinými, tak aby tak neprotestovali, aby drželi hubu a krok, protože my přece musíme dělat to, co nám nařídí velký bratr za mořem, anebo o něco menší bratr z Brusele. Takže já pana Baldu chápu, ale měl to udělat jiným způsobem. Neměl porážet stromy na trať. To bych já nikdy neudělal. To byla hloupost. Tak dobrý večer, pane Kapale. Chci se optat, jaký je váš pohled na prezidentské kandidáty Kotleba a Harabin a máte rád písničky o Ondřeji Bjurici? Díky, Michal z Brna. Tak, já se domnívám, že kandidát na slovenského prezidenta Harabín je tím nejlepším kandidátem, kterého Slovensko má. Velmi, velmi dobrý kandidát je i Marián Kotleba, ale tam je ten problém. Marián Kotleba a jeho strana Ľudová tak má podobnou nálepku, jako má u nás v České republice dělnická strana. Má nálepku extrémistů, neonacistů, i když tam nic extremistického a neonacistického není. Ale stejně jako dělnická strana doplatila ve svých počátcích na hordy skinheadů, kteří pochodovali městy a řvali, skutečně řvali, řekl bych, neonacistická hesla. Jo? Nic než národ. To bylo totiž heslo nacistů, nic než národ. A oni se od nich, dělnická strana, velmi brzy, řekl bych, odtrhla, distancovala. Nicméně tyto skupiny těchto lidí se pořád řvali, že patří k dělnické straně. Jestli byli zaplacení, ale já bych spíš řekl, že nebyli zaplacení, ale byli tak blbí. A tím si dělnická strana, nebo tím bylo v dělnické straně velmi, ale velmi uškozeno. U Mariana Kotleby to bylo trošku jiné. Když Marián Kotleba svou stranu, a je to vlastenec, založil, tak aby... Víte, ono to u těch Slováků je trošičku složitější. Slováci nikdy v historii neměli vlastní stát a prvním vlastním státem, který měli suverénním vlastním státem, tak byl slovenský štát za nacismu. To, že byl s loutkovým státem Německé třetí říše, to je fakt, ale byli samostatní. A oni jsou na něj mnoho Slováků je alergických na vše, co se proti tehdejšímu prezidentu Slovenska Tisovi anebo proti zakladateli těch lídek Hlinkovi řekne. A tohoto, řekl bych, nacionalistického proudu chtěl využít zřejmě Marián Kotleba a proto se nechal vyfotit v počátcích své politické kariéry v uniformě Hlinkových národní gard. A to byly profašistické gardy. A tím získal Marián Kotleba onu nálepku a bude se jí velmi těžko, ale velmi těžko zbavovat. Podle mého názoru tady u nás v České republice má naprosto nejvíc pronárodní a vlastenecký volební program a program hnutí, jako program směřování strany dělnická strana. Žádná jiná strana nemá tak striktně ve svém programu deklarován tvrdý výstup z Evropské unie a z NATO. Ani SPD to tam takhle nemá. Ale ta nálepka, bohužel, ta nálepka je sráží v těch preferencích a v těch volbách. Je to škoda a vy, kdo posloucháte naše pořady a vy, kdo posloucháte pořady předsedou dělnické strany Tomášem Vandasem,
tak mi dáte za pravdu, že pan Vandas má velmi, velmi všechno srovnáno v hlavě. Je to vynikající rétor, je to člověk, který umí nejenom hovořit, dobře myslí, ale umí i naslouchat. To znamená, že si nedrnčí neustále to své naučené, ale umí reagovat. A já musím dát za pravdu, pane Michale, vám, myslím, že jste to byl vy, kdo tehdy v jednom pořadu s Tomášem Vandasem napsal do SMSky, že Tomáš Vandas zraje jako víno. Pokud jste to nebyl vy, ale někdo jiný, tak se omlouvám, ale mám dojem, že to byl někdo z Brna. A byl to opravdu velmi dobrý příměr. Takže já jsem osobně domnívám, že bude mít větší šanci pan Harabín než pan Kotleba. A obávám se, aby se tam neobjevil někdo podobný, jako my jsme tady měli Drahoše, který bude dostávat ohromnou podporu od Soroše a od těch destruktivních sil nového světového řádu, protože si zaplatí média a lidi vždycky volí toho, koho jim ta média cpou do hlavy. Naštěstí u nás, jak v první volbě, tak ve druhé volbě, naštěstí pro nás neměl prezident Zeman vážného konkurenta. A ještě řeknu jednu myšlenku. Byl jsem velice šťastný, když pan Horáček, jehož textařského umění si velice vážím. Jsou to nádherné písně ve spolupráci s muzikou Petra Hapky, to bylo vynikající hudba. Tak jsem byl velice rád, že nastoupil předčasně a že na něj vypluli všechny ty jeho hříchy z minula, protože za ten rok do těch voleb vyčpěl. A pan Drahoš to nebyl soupeř. Ten byl jenom volen jako protestní hlas proti Zemanovi, kterého ti Sorešovci, bruselisté, ti sluníčkáři živočišně nenávidí. A tak to je. A co se týče písniček od Ondřeje Ďurici. Já je nehraju. Hraje je Martin Dukát na studiu Kladnu a občas, když dělá pořady přes den, tak tam zaznívá. A já vám řeknu jednu věc. Já se podívám na ten telefon a vyzkoušíme si, jak to bude fungovat tady přes ten mikrofon, jo? Tak, slyšíme se? Dobrý večer, zdravím vás, pane Kapale, tady je Vlastík. Zdravím. Ono nám to vypadlo. Zavolejte znova, jestli nás posloucháte. Tak ten telefon nám vypadl. Ale snad zavolá pán znova. Takže ještě se vrátím k tomu Ďuricovi. Já ho nehraju, hraje ho Martin a já vám řeknu proč. Já jsem kdysi řekl, že ve studiu Beta se budou hrát české písničky. Protože jsem se narodil jako Čechoslovák a velice mě mrzelo, že se naše země rozdělila, tak hraju i písničky skupin, které se mi líbily a líbí do dneška. To znamená třeba Žbírku nebo Elán nebo Nadě. Ale domnívám se, že u nás máme skvělého protest songistu, abych tak řekl, vlastence Tomáše Ortela, kterého hrajeme velmi často a já taky. A za druhé, já nejsem... A teď si asi mnohé z vás naštvu, ale já, když jsme se v roce 92 na Silvestra v půlnocí rozdělili de jure a de facto, tak mi bylo to strašně líto. Byl jsem nešťastný, že jsme se nechali jako národ zblbnout politiky. Byl jsem nešťastný, že nám neudělali nebo nepovolili referendum, že si udělali to podle ústavy, podle toho dodatku, protože tam je napsáno v té ústavě, podle které to dělili, že se můžeme rozdělit buď podle celostátního plebiscitu, tedy referenda, anebo
podle ústavní většiny obou komor komor parlamentů, a to se tam stalo. Tak jsem byl velice nešťastný. Ale v současné době, kdy více jak čtvrt století jdeme každý svou cestou za velmi dobrého přátelství, tak už bych nechtěl, abychom se zase spojovali do jednoho unitárního státu. A řeknu vám proč. Naši přátelé z Infovojny to prohlásili, to konkrétně Noro Lichtner to prohlásil velice, velice krásně. Jsme jako dvě rodiny žijící na jedné chodbě. My a Slováci. A jsme velmi dobří přátelé. Máme své soukromí, kdykoliv se můžeme setkat, jít na návštěvu jeden ke druhému. Ale umíte si představit, co by se u těch dvou rodin dělo, kdyby měli společnou kuchyň a koupelnu? A to je přesně ono. Já v současné době už, kdyby bylo referendu, tak já bych hlasoval proti připojení se nebo vzniku z další Československa. Už je to přežité. Jsem rád, že jsme přátelé, mám tam spoustu přátel, jsem rád, když nás poslouchají slovenští posluchači, ale já nemám pana Ďuricu v playlistu, takže ho nehraju. A hraje ho Martin Dukát a já si myslím, že je úplně jedno, jestli to hraje Studio Kladno nebo Studio Beta. Tak tady mám jenom, předpokládám, že to je Petr Jedkas. Dobrý večer, jen drobnost. Gemund je poloviční Čech a poloviční Holanďan. Matka emigrantka z roku 68, manželka je Ukrajinka. Jinak věnce, účelovka, samozřejmě placený pošuk. Zdravím, Petr D. Jo, tady to je, nebuďte roztrčen, co nevidět je jaro. Já nejsem roztrčen, Petře. A na to jaro se těším strašně moc. Strašně moc, protože já jsem člověk, který má... Já nikdy neměl rád zimu, protože jsem nikdy nelyžoval, nikdy jsem nejezdil na hory, takže já jsem opravdu člověk... A navíc jsem z kraje, z Placky, kde jsme žádný kopec neměli. Třeba ve Staré Boleslavi byl jeden jediný kopeček, Důrasák, jsme mu říkali, kam jsem jezdil já i se svými dětmi později, tak zkusím ten telefon vzít ještě znovu. Tak, slyšíme se teď? Dobrý večer. Já vás vůbec neslyším. Počkejte, vydržte chviličku, já si vás musím dát hlasitě, no a ono mi to zase nejde. Ježišmarja, to je s tím problém. Tak to zase vypadlo. Tak je to problém s tím telefonováním, protože ono, když to vypadne, musíme to vydržet na ty SMSky, nedá se nic dělat. Ty telefony jsou strašně špatný. Tak, dobrý večer, vážený pane Vladimire. Měl bych jeden, dá se říct, technický dotaz a námět. Nebylo by možné u pořadu z hosty zkrátit přestávku z 15 na 10 minut? 5 minut k dobru u pořadu, jako je nepochybně, bude za chvíli i ten s panem Kobzou, by bylo báječné a věřím, že by to velice ocenila většina posluchačů, a to i přesto, že určitou přestávku na oddech samozřejmě chápeme. Děkuji, Jirka z Pardubice. Tak pane Jiří, já vám to řeknu asi takhle, naprosto upřímně. Já si musím po hodině povídání se musím napít, musím si odpočinout hlasivky, protože jinak by mi to škrábalo, a hlavně musím teď v zimě přiložit do krbu, protože my vytápíme celý barák krbem, dřevem. Takže na 10 minut to zkrácení bych nestíhal. Zkrátka, musíte se s tím smířit. Ta čtvrthodinová přestávka se hodí i našim hostům. Navíc dneska pan Kobza nebude u nás ve studiu, jako obvykle, protože má chřipku. Je to s podivem. Já jsem si vždycky myslel, že když mají poslanci imunitu, tak jsou imunní vůči chřipkovému bacilu. Jak je vidět, tak není. Já se na to zeptám. Ale bude to po Skypeu. A když ty hosté jsou u nás, tak si musí odskočit, napít, něco zobnout. Zkrátka a dobře, ta čtvrthodinka je naprosto ideální a nebudeme na tom nic měnit. Tak... Dobrý večer vám i posluchačům. Oldřich z Prahy.
Pokud si pamatuji z různých fotografií, tak pak pan Kontleba a jeho lidé nechodili v originálních uniformách Hlinkovy gardy, ale v moderních černých takzvaných BDU pouze se slovenskými nášivkami a pouze to černou barvou připomínalo sluníčkářům toho Hlinku. Věrný posluchač je zkušenosti z vojenské historie. Tak pane Oldřichu, nemůžu s vámi polemizovat, nevím to. Já jsem viděl uniformu, kde byl pan Kotleba a pod tím bylo napsáno, že to je uniforma Hlinkovy gardy a já jsem potom neskoumal nebo nepátral. Já jsem jenom říkal, že to byla velká chyba, protože pan Kotleba a jeho názory jsou mi velice blízké. Jsou to národnostní, vlastenecké názory a tak jsem říkal, je to velká chyba, protože se toho přesně chytili sluníčkáři. A jestliže to jenom použív, nebo bylo, je to jenom, kdyby to jenom připomínalo, tak je to špatné. Zkrátka si myslím, že ta fotografie, a když jsem se s ním, já jsem se s ním o tom bavil, protože jsem se s ním několikrát setkal soukromně, bavil jsem se s ním, tak on mi říkal, a na toto jsem se ho ptal, on mi říkal, že dneska by to už neudělal. Že to byla chyba. Takže díky za informaci, že to nebyla originál uniforma Hlinkovy gardy, ale že to bylo něco, já nevím, co je to BD, jak to tam bylo napsáno, BDU, nevím, co to je. Takže BDU, nevím, co to je. Ale samozřejmě podívejte se od té doby, jak se na ně dívají. Je to něco hrozného. Tak. Já se podívám na další. Tady byl otevřený dopis, toho přečtu. Otevřený dopis panovi Hamáčkovi. Je to od posluchače, který má značku Ureus. Dobrý den, pane Hamáčku. Lezete do zadku Bruselu a USA. Nebojte se. Nejenom ve Francii, ale také u nás roste k vám kolaborantům a škůdcům země české nenávist až k nebesům. Brzy poznáte, co to znamená pro vás osobně a pro vám podobným. Nečekejte demonstrace jako ve Francii. Tam budou hovořit zbraně, o tom nepochybujte. Co se odehraje tady, bude otřesné, ale dobře vám tak. Varoval jsem vás, Babiše i další takzvané politiky, co se stane. Jste hloupí, namyšlení a arrogantní. Také vaši přisluhači dostanou, co si zaslouží. Je mi vás líto. Nejsem přítelem krveprolití, ale vaše činy proti občanům vlastní země jsou otřesné. Maduro je řádně zvolený prezident Venezuely, a vy uznáváte loutku, kterou se tam snaží dosadit USA. Nikdy se jim to nepodaří. USA se už brzy rozpadnou v ohni občanské války a na vás kolaboranty, kteří jsou na úrovni fašistických válečných zločinců, bude pořádán hon. Je mi z vás na nic. Jenom moje křesťanské cítění mě brání v tom, abych vás neproklel. Takže to napsal ten posluchač panu Hamáčkovi a všem podobným. Já bych jenom k tomu dodal, že já nejsem velkým příznivcem násilí a byl jsem vždycky příznivcem demokratických cest ke změnám. Ale já se domnívám, že nic jiného, než to, co se děje ve Francii, a svým způsobem to je revoluce, ty protesty, takže proti těm namyšleným vládnoucím zrádcům evropských národů nic jiného nepomůže. Tak máme tady další SMSky. Uctívá poklona, pane Kapale, snad se neuražíte, že skočím na úplně jiné téma, ale trápí mě jeden problém. V 68. roce sem vpadly vojska Varšavské smlouvy. Nejsem beránek, kterému někdo nakuká, že nás přišli Sověti okupovat a vraždit. Vím o tom, že oni sem opravdu přijeli plně ozbrojení a byli připraveni chránit socialismus. Jenže také vím, že jim bylo řečeno,
že se tu chystá převrat a když sem dojeli, tak koukali na lidi, kteří šli s termoskou do práce. Ale co nevím a chtěl bych znát váš názor, kdo dal Moskvě tento impuls. Lubor Pešek. Tak, vážený pane Lubore, existuje knížka, která směla být vytisknuta až po smrti. Tuto knížku napsal zeť Leonida Brežněva a jmenoval se Vasil Bilák. V této knížce on psal na konci svého života a psal to opravdu tak, jak si myslel, že to bylo, a ono to tak mnohdy bylo. Tak tento impuls ke vstupu vojsk Varšavské smlouvy do České republiky, do Československa, tak tento impuls přišel od Waltra Ulbrichta z Německa. A tento věděl od tvrdého, říkalo se tomu komunistického jádra, ke kterému patřil Indra, Bilak a další. Navíc byly známy těmto vrcholným potentátům informace, které nám, obyčejným lidem, se vůbec, ty se k nám nedostaly. A oni totiž, protože Dubček byl velmi slabý, Dubček si nechal v podstatě nakukat všechno a o tom píše zase Zdeněk Mlynář v té knížce Mráz přichází z Kremlu, kde psal, jak byl Dubček totálně zničen a nevěřil, že tomu, že to udělají. Takže když se hlasovalo v tom nejvyšším sovětu, tak hlasování pro ozbrojený přepad Československa dopadlo 5-3. To znamená, že ani tam, v tom tehdejším Sovětském svazu, to nebylo jednoznačné. Ale co je důležité? Oni moc dobře věděli, co se tady chystá. Byli tady připraveni a já jsem se to dozvěděl, bohužel, no bohužel, zaplať pánbu, že jsem se to aspoň dozvěděl, až po 90. roce. To, co se tady dělo v té divoké privatizaci, to rozkradení Československa, zničení našeho zemědělství, školství, průmyslu, sportu a všeho, všeho možného, tak přesně to se plánovalo už v 68. roce. A oni se to dozvěděli. A oni museli ten socialismus bránit a je to přesně to též, co teď s Evropskou unií. Jakmile by další stát z Evropské unie, ale kontinentální, musíme si uvědomit, že Velká Británie má furt roli splendid isolation, to znamená je oddělená od Evropy, ona furt je spíš samostatná za mořem, když blízko, krátkým, nebo řekl bych, ne příliš daleko, ale je za mořem. Ale teď si představte, kdyby jeden stát z Evropské unie vypadl, třeba Itálie. A oni by ji nechali. A Itálie by se zpamatovala. Třeba například teď, když se Británie rozhodla, že opravdu odstoupí, tak stvrdla libra. Najednou má libra daleko větší hodnotu. A teď si představte, že by se to stalo s Itálií, která by odmítla euro a dala svůj zase svou liru. Tak by se mohlo spustit dominový efekt. A přesně toho se obávali tehdy ti soudruzi, především Walter Ulbricht, to měl z Dederon, v tom měl svoje prsty, že by Česká republika vypadla ze socialistického bloku. A oni z toho měli hrůzu. Uvědomte si, že by jsme přispívali úplně nejvíc z RVHP, ze státu RVHP do společné kasy. Úplně nejvíc. A hlavně Němcům, protože Německo bylo výkladní skříň socialismu, tak se tam spalo všechno možné, aby ta úroveň byla aspoň trochu srovnatelná se západním Německem. A najednou by hlavní dodavatel vypadnul, takže takhle to bylo. A samozřejmě těm vojákům, já jsem s těmi vojáky v té době hovořil hodně, hodně dlouho a hodně často jsem s nimi hovořil. A oni, ty první, co přijeli, ti první, s Regulovčíkem jsme tam stáli a bavili jsme se, on tam byl 2 dny a kdy mu nedali lidi napít, jestli mu dali něco najíst, to nevím, ale
ani mu nedali ani pití sebou, a byl tam dva dny, tak on nám říkal, ten kluk, bylo mu 20 let a pocházel od někud z Podněstří, že jim řekli, že tady je kontrarevoluce, že tady se válčí. A že se tady střílejí bratrští Čechové zlými kapitalisty. A s tím oni do té války jeli. Oni jeli do války. A my jsme se mu snažili vysvětlit, že tady válka není. A on to potom pochopil, protože viděl, že se tady nic neděje. A ti lidi našimu dávali třeba napít. Ale takhle oni s tím, ti vojáci, opravdu s tím vojáci takhle do toho šli. A oni nevěděli, co je tady čeká. Takže, pane Lubore Pešku, ten impuls přišel od tvrdého jádra, od zetě Leonida Brežněva, Vasila Biľaka, a nejvíc zásah podporoval Walter Ulbricht z Německa a naprosto se od něj distancoval Nikolaj Ceaușescu, a to nehovořím o Jugoslávii, protože Jugoslávie Broze Tita nebyla členem Varšavské smlouvy. Takže to bude k tomu. Podívám se na další SMSku. Dobrý večer, pane Kapale, pravidelně přispívám na Svobodné rádio. Zahrajte mi prosím písničku od Ortelu, kde Tomáš zpívá společně s Ondrou Ďuricou. On také zraje jako víno. Díky, Marek od Pardubic. Pane Marku, já to předám Soně Zikmundové, která tuto informaci, snad to Martin někde najde, já nevím, jestli to tam má společně Ortela a Ďurici. A sledujte náš program, až bude pořad písničky na přání, tak pokud to dá se sehnat, tak vám ji určitě Sonja s Martinem zahrají. Takže takhle. Další SMS-ku. Dobrý večer, pokoušel jsem se dvakrát dovolat do studia, mám pocit, že můj telefonát byl někým zvenku přerušen. Skoda, zdraví váš posluchač Vlastík ze Severní Moravy. Já jsem tady říkal, pane Vlastíku, že jsme v sobotu instalovali nový modernější a výkonnější mixážní pult na vysílání. Bohužel došlo k takové malé velké chybičce, že tady vůbec není výstup na telefony od posluchačů přímo do vysílání. Musí se to nejdřív vyrobit a musí se to potom nějak zamontovat do toho mixáku. A protože technik, který to tady dělal v sobotu do půlnoci, má čas jenom v sobotu, tak jsem říkal, že budeme zkoušet telefonovat přes mikrofon. Ale vždycky jste nám nějakým způsobem vypadl. Jednou to bylo mým za příčiněním, protože jsem chtěl dát na hlasitý odposlech a to nešlo. A tady se něco stalo. Vladimíre, zapni si hlasitý odposlech u telefonu. Ale teď jsem to zapínal, Soninko. Ten telefon byl, prosím, vypnut. Jako vyhodil ho někdo, vypadlo to. Jinak jsem měl zapnutý, nejsem přece blbej. Tak. Tady Vlado z Frýdku-Místku upřesňuje, co to je BDU. Bojová důstojnická uniforma. S pozdravem, Vlado z Frýdku-Místku. Já vím, pane Vlado, ale z jaké doby? To je současná bojová uniforma nebo minulá z druhé světové války? Nevím, já nejsem vojenský historik, tak nevím. Ale díky za informaci. Ještě jednou zdravím. Posílal jsem vám dnes mailem kritické video, jak Tereza May adoruje oslavy Ramadánu a miliony muslimů Británii. Předtím slovenskou reportáž, jak to vypadá v současném Švédsku, Dánsku a Německu. Obrovské mešity, ulice plné nepřizpůsobivých, kdy původní obyvatelstvo měst žije v hrůze a strachu, ale i genderové šílenství. Okomal byste nám to posluchačům, třeba jako se komentoval fotbal v rádiu, Jirka z Pardubic. Já se na to podívám, pane Jiří, teda, když jste nám to posílal. Já to tady nevidím.
Někam se mi to dneska. Nemůžu to tady najít. Ono to je strašně hodně, protože tady mám mailů spoustu moc. Takže můžu se na to potom, jestli to najdu někde, tak se na to můžu podívat a pak to můžu komentovat příští týden. Tady je dotaz na pana Kobzu, že poslechl na nějakém rádiu ohledně lithia. Vyjednávejme a dosáhneme nejlepších možných výsledků. Pokud se budeme spěčovat, dopadne to ještě hůře. Prosím, zeptejte se na to pana Kobzy. Takže já teď zkusím znovu telefon, jestli se nám to povede, jestli se mi to povede. Přijmu ho. Tak, slyšíme se, Pepo? Slyšíme se, dobrý večer. Zdravím posluchače Svobodného radia. Zdravím vás, vážený pane Kaj, protože pro mě budete vážení do konce života. Ať se každý myslí, co chce. A chtěl jsem jenom poděkovat za vaši práci, jak jsme tady zmiňovali na začátku, jo. Je to hrozně složitý. Dneska na nás tlačí právě tyhle cenzury ze všech stran. A já jsem i zjistil, že třeba Samsung, jo, to má manželka, ano, ano. Ten nereaguje na naší Wi-Fi. Jo. Já s tím problém nemám. Svoji značku říkat nebudu z určitých důvodů. A syn taky má jinou značku telefonu, taky mu to nefunguje a pak mi doporučili vlastně, že se musí vymazat celkově ta Wi-Fi, jo, z toho telefonu, jako vymazat, prostě vymazat jí a znova si ji načít, jo, znova se načte, tam se našlo asi nějaký adresy a blablabla a už se jim funguje. A pak to funguje třeba 2 hodiny, jo, a zase něco přijde. No to je prostě, to jsou ty nějaký ty útočníci, jak jsme se o tom bavili, ty hackři, jo. A je to složitý, no, je dneska tu informaci a tu pravdu podávat na svobodném rádiu je hrozně složitý, jo. A já mám samolepky na svém autě, kde můžu, tak propaguju svobodné rádio a jako SPD, protože já jsem SPDák a Svobodné rádio je můj kořen vlastně k tomu, abych došel k tomu SPD. Takže já kde můžu, tak prostě se bavím o tom, co slyším, co vnímám a jsem hlavně nekonfliktní. Jo? Když ten člověk je impulzivní, tak toho nechám. Nemá to smysl zase ho nechám vychladnout a zase ho nahodím jakoby jinou narážkou. Jo, a protože ty lidé je nás na nich moc, jak jsme se o tom bavili. Já jsem prostě vyrostl ve třídě, kde jsme byli třeba 2-3 kluci spolu a ta ostatní 20 byla Pepo, já bych vás poprosil o zkrácení, protože to prostě tu 20 dali k sobě a je to těžký bojovat. Ale Pepo, prosím vás. Nesmíme vzdávat prostě. Já jsem volal jenom od toho, že jsem obyčejný zedník, obyčejný Čech a nebojím se umřít za nás, za Čechy a za naše práva. A nechci předávat nějaký Evropský unii, protože naše suverenita je od počátku světa. Děkuju moc za to, že jsem se mohl tady vyříkat. Jasně, mějte se, Pepo, mějte se, naschle. Tak já jenom musím se vám přiznat, že dnešek musím skončit trochu dřív, protože se musím spojit s panem Kobzou. On vždycky jezdil k nám do studia, tentokrát, jak jsem říkal, do studia nepřijede, protože má chřipku. A já se musím s ním spojit po Skypeu a musíme to dát dohromady. Takže, a já teďka ten Skype si jeho nepamatuju, protože to musíme, ještě jsme to nedělali, tak to musíme nějak udělat, takže budu končit dřív.
Tady poslední dotaz. Dnes jsem na AC24 četl, že pobudali nějací cizinci chlapce v Olomouci. Máte dnes jako hosta pana Kouzu, zeptejte se ho, zda to není fake. A prosím, neříkejte u vás slovo Rusáci, ale Rusové. To první používají typu, lidé typu Hrušinský, nějaký pitomý hokejisti a tak dále. Vím, že u vás to je něco jiného, ale přesto. Děkuji, píše náš posluchač Jindřich. Tak já se domnívám, že to je naprosto zbytečný dotaz ptát se na to pobodání v Olomouci Jirky Kobzy, protože nevím, jestli to někde četl, ale určitě on není z Olomouce a není to tak důležitá informace. Já jsem si o tom něco zjišťoval a je to podezřelé, protože první z Olomouce přímo, bylo to v parku, byl to 17-letý kluk, a první informace byla, že to byli lidé, od lidí, kteří tam u toho byli, psali, že to byli lidé, kteří mluvili arabsky. Potom se to zase změnilo, že to není jisté, ale pak jsem četl oficiální zprávu policie, která řekla, že není zjištěno, že by to byli muslimové, ale nezdělili vůbec, kdo to byl. A to mi bylo podezřelé. A to já bych velice pochyboval, že by toto věděl Jirka Kobza. Taky mám ještě jeden telefon a zkusím, jak to bude fungovat. Tak dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, Josef. Já vás zdravím, pane Kapole. Jenom volám ohledně, jak jste nakousl teďka to lithium. Tak je potřeba, aby lidi otevřeli oči, sledovali informace z více stran a spojovali si to dohromady. Vím, že tam nedávno u vás byl pan Okamura a konkrétně na toto jste se ho taky ptal, protože se lidi o to hodně zajímají. A vím, že pan Okamura odpověděl, že se na to ptal Babiše Andreje a ten mu řekl, že v současné době je bohužel situace taková, že kdyby jsme šli prakticky do nějakého sporu, respektive vypověděli tady tu dohodu, tak to půjde k mezinárodní arbitráži a mělo by to pro nás nedozírné následky. Prostě víte sám, jak to u nás chodí, nebo s náma chodí u těch mezinárodních arbitráží. Jinak pro vás, Tomio Okamura tady bude ve středu od 20 a budu se ho zase ptát na litium, ale máte pravdu. Dobře, ale já vám řeknu jednu třešničku. Vyšlo to, je to zhruba 14 dní a když jsem to četl, tak jsem šel doslova do vrtule jak turbodmíchadlo v letadlovém motoru. Vyšlo to 23. ledna 2019 na deníku e15.cz, to je internetový ekonomický a politický deník. A tam vyšla zpráva, můžete si to tam dohledat, je to business, rubrika business průmysl. A ten název je miliardový český projekt na výrobu baterií se rozjíždí. Takže, aby toho nebylo málo, tak oni postavili na severní Moravě obrovskou fabriku na výrobu nových baterií. Je to patentovaný vlastně vynález, český, pozor, český patentovaný vynález. A hádejte se, z jakého materiálu ty baterie budou. No to nemusím hádat, to je mi jasné. Já jsem to četl totiž, ten článek. Takže takhle to všechno do sebe zapadá, prostě to lithium podle mého názoru je z největší pravděpodobností ztraceno. Dřív než se vlastně vyprchají ty smlouvy a tak dál, dřív než to bude možno kamkoliv poslat, tak oni budou schopni tady z toho vytěžit a vyrobit za hubičku, doslova za hubičku, protože víte sám, že drtivou většinu zisku se vyvádí zahraniční firmy ven. A oni tady píšou, že ani nechtějí, aby investoři byli zveřejněni, takže oni ani nechtějí říct, kdo za tím stojí. Je tady jenom zveřejněno jméno toho člověka, toho českého vynálezce, ale jinak nechtějí zveřejnit, čí je zatím kapitál, což si můžeme velice snadno domyslet vzhledem k celé kauze. Takže doslova do písmene potřeba, aby se český národ probudil, protože mám velmi silný pocit, že pokud by nedošlo vyloženě k výjimečnému stavu, pokud by nedošlo k prudké změně politické garnitury, a následným prudkým změnám prostě v zákonech nedošlo k destátním něco v tom slova smyslu, tak tohle je bohužel ztraceno. Máte pravdu, je to, já se to taky domnívám, protože tam v tom článku, ale i z jiných informací vím, že to takzvané nezávazné memorandum tak je de facto
hodnota mezistátní smlouvy. A ta se nedá vypovědět. Tak, a já si myslím, že naprosto stejně to bude s tím nezávazným paktem o těch uprchlících, který podepsali před těma Vánocema, kdy oni vlastně na základě toho, to už jsem slyšel, nebo ty informace si tady sbírám z různých stran, tak vysokou mírou pravděpodobnosti během tohoto půl roku dojde k vypracování už závazných dokumentů, závazných norem, vyhlášek a zákonů, a ty se potom začnou v následujících měsících naplňovat, protože už budou závazné. Tak. A já se s vámi musím rozloučit, protože já musím už končit dnešní vysílání studia, protože musím se spojit. Naschledanou a díky. Já se musím spojit s panem Kobzou, protože jsem se dozvěděl až na těsně před vysíláním v 5 hodin, že mu zdravotní stav nedovolí sem jít. Takže já se s vámi teď loučím. Pustíme si na závěr necelou písničku, protože já to budu muset předat kladnu, abych se znova přihlásil v 19 hodin. Takže já se s váma do 19 hodin ze studia Beta loučím.